nech kapky dešťa rozezní já bájnou legendu v korunách stromů, kterou Enem tyto tiché kmeně pamatuju. Tehdy odvaha a statečnost našich bratrů ukázala, jak slovanský národ nikdy nepoklekne v pohledu nijakého lupeživého a zrádného nepřítela. Poslechnite pověst o Slavojovi, který čůl své srdco pro vlast byť a vedl svých bratrů za slobodu do nových zemí.